Jsem tady měla, nevím, kam se to všechno podělo. Nějakou takovou štětičku, aby se dalo vykrtáč. Nejde, ty chvílku jeden. Pojď tady, pojď, pání, čestě ti vypustí, pojď tam. Podniku tam nic není. Tam jenom paníčka. Paníčka, ale to stačí. Já se vám hočku mají paníčky na tohle. Tady jde. Pojďte ke mně, pojďte. Pojď mi ukázat ten obrázek, pojď mi ukázat ten obrázek. To máme? Co to máme? Pojď mi ukázat ten obrázek. To máme? A nic. A nic jsme nechci. Co všechny to má rád na prdě? No a budeš mi to prvně padat no, na budovu. No a ty budeš pak luftovat, víš to? No, víš, čekám na ten luftovat. Lux, čekáš ještě tady nějaký kus pravý, veď? No. Pojďme na to. To dělá video se zvukem, takže je tam všechno slyšet. Já jo. No. To se vidím na videu.